Marty znáčel lesě. Za trest půjdeš do brouzdaliště. I ve vaně je větší sranda. To je hustý. Milhausi, jak dlouho čekáš v té frontě? Chceš říct, že jsi nenechal minulej týden přidělit číslo přes aplikaci na mobilu? Ne. Prosím o pozornost, hovoří prezident akvaparku Tahal Tanga. Nepanikařte, ale bazény jsou zabořený těma malýma piraňama, co lezou lidem do pindíků. Nepanikařte! Pokud si myslíte, že vám vlezla piraňa do pindíka, můžete ji vypudit přiložením sněhu, který se nalézá v okolí akvaparku.